V minulých dílech jsme si popsali motorický a generátorický režim synchronních strojů a také jsem vám slíbil, že se někdy příště podíváme trochu podrobněji na jejich konstrukční zvláštnosti. Budeme tomu věnovat celé dnešní video, protože variant synchronních strojů je opravdu mnoho. Velmi dobrým nástrojem pro jejich vzájemné porovnání je momentová charakteristika. Ta se totiž odvíjí od geometrie rotoru, takže pokud ji známe, víme toho o motoru docela dost. A to jsme nemuseli očrubovat jedinou matičku. Chceme být konzistentní, takže budeme pokračovat tam, kde jsme minule skončili. A pokud si dobře pamatuji, bavili jsme se o synchronním stroji s hladkým rotorem. Pro odvození jeho momentové charakteristiky budeme mlčky uvažovat bezestrátový stroj, tedy mechanický výkon je stejně velký jako elektrický příkon. Opřeme se tu o známý vztah mezi výkonem, točivým momentem a otáčkami. Pro dosazení ale musíme určit tento součin a bez znalosti fázorového diagramu je to docela těžká písemka. Minule jsme si to ale naštěstí odmakali a můžeme rovnou tasit výsledek, konkrétně tento trojuhelník. Sínova věta z něj pak vymámí následující rovnost. Možná jste si všimli trochu neobratného argumentu ve jmenovateli levé strany. Nemusíme se ale ježit, snadno se s tím vypořádáme. Tak, Teď už jen malá úprava a můžeme dosadit zpět do základního vztahu. Vidíme, že moment závisí na zátěžném úhlu beta a je způsoben interakcí rotorového a statorového toku. Graficky to pak vypadá nějak takto. V oblasti kladných zátěžných úhlů stroj pracuje jako generátor, v záporné oblasti se pak chová jako motor. Novida, to bychom měli stroj s hladkým rotorem. Na tyto vztahy ale určitě nezapomeneme a později je z kapsy vytáhneme pro další porovnání. Nyní nás ale čeká druhá konstrukční varianta, a sice stroj s vyniklými póly na rotoru. Už dříve jsme hovořili o magnetické anizotropii, způsobené rozdílnou magnetickou vodivostí v osách D a Q. Magnetický tok zkrátka v různých směrech musí překonávat různě velkou vzduchovou mezeru. Vyniklé stroje se v zásadě dělají více pólové, takže bychom v reálném světě viděli spíše něco takového. Průběh magnetického pole bývá značně zdeformovaný proměnou vzduchovou mezerou, takže už není možné mluvit o sinusových průbězích. Ukázat si to můžeme na konkrétním případu generátoru v ostrovním režimu a RC zátěží. V ose D nám působí budící tok rotoru, jehož sploštělý průběh naznačuje obsah vyšších harmonických řádů. Poloreakce kotvy nám pak celou doměnku jen potvrzuje. Rozdíl reluktancí v osách D a Q totiž způsobuje viditelné sedlo v průběhu její magnetické indukce. Efekt dobře patrný srovnáním se základními harmonickými, ty jsou vyneseny červenou barvou. Na první pohled zde vidíme silné zkreslení třetí harmonickou. Ta se sice objeví ve fázovém napětí, ale díky třífázovému systému už neprobublá do napětí združeného. Tak či onak, už nemůžeme hovořit o sinusových průbězích, což zároveň podmiňuje platnost našeho náhradního schématu. Zachránit nás může už jen dvou osá teorie synchronních strojů, a ať už to zní jakkoliv zběsile, uvidíte za chvilku sami, že to vlastně celé dává docela dobrý smysl. Synchronní reaktanci rozdělíme do dvou komponent, směřujících v ose D a Q. Jen pro úplnost si připomeneme, že elektricky buzené stroje mývají v ose D reaktanci větší než v ose Q. Naši původní rovnici rozepíšeme také. Takže máme dvě napětí a dva proudy, pro které v komplexním tvaru platí následující rovnice. No ano, uděláme přesně to, co vám hlavou proletlo jako první. Dosadíme. Následuje několik málo úprav, kterými vydestilujeme finální rovnici. Je sice trochu delší než ta původní, ale pořád se s ní dá rozumně pracovat. Ukázat si to můžeme na konstrukci fázorového diagramu. A pro tentokrát si zkusme třeba motorický režim. Proud směřuje do prvního kvadrantu a dle předchozí úvahy je rozložen do osy D a Q. Předpokládáme reálný charakter svorkového napětí, takže jeho vektor leží na reálné ose. Nějak takto. Úbytek napětí na činném odporu kotvy je rovnoběžný s kotevním proudem a dle naší rovnice začíná na špičce svorkového napětí. Úbytek napětí na příčné reaktanci předbíhá kotevní proud o 90 stupňů a samozřejmě navazuje na předchozí vektor. Asi nás nepřekvapí, že ve stejném směru působí i úbytek napětí na podelné reaktanci. Rozložením obou vektorů do kolmých složek pak skonstruujeme další díl fázorového diagramu. Jako poslední pak přidáme vektor indukovaného napětí UIF, který u smyčku kompletně uzavírá. Stejně jako u stroje s hladkým rotorem, i tady můžeme zanedbat kotevní odpor. Odměnou nám bude přehlednější a snáze uchopitelnější výsledek. Nakonec doplníme zbylé dva proudy, tedy proud nakrátko a proud magnetizační. Pomocí fázorového diagramu pak snadno odvodíme momentovou rovnici. Vlastně ani ne, měl bych se dát facku. Samotné odvození je natolik málo zábavné, že pokud bych se do něj pustil, s křikem byste mi od videa utekli. Navíc vás nechci postupně rozpouštět v záplavě matematických kotrmelců a raději vám ukážu rovnou výsledek. Rovnice se dá přepsat i do jiné podoby. Tu znají především pohonáři. A ať už jde o variantu jakoukoliv, obě rovnice se shodují na tom též. Totiž, že celkový moment stroje se skládá ze dvou komponent. Ta první pochází od interakce rotorového a statorového toku, který jsme poznali u stroje s hladkým rotorem. Jde tedy o moment způsobený buzením rotoru. Druhá komponenta je úměrná rozdílu podélné a příčné reaktance a všimněte si, že se mění s dvojnásobkem úhlu beta. Říkáme, že jde o moment reluktanční, tedy klíčovou roli hraje magnetická anizotropie rotoru. Možná vás teď máte toto záporné znamenko a ptáte se sami sebe, jak jen může být moment v motorickém režimu záporný? Odpověď hledejte v zavedené konvenci a především ve znaménku zátěžného úhlu beta. Ten zatímco v generátorickém režimu nabývá kladných hodnot, v motorickém režimu jsou to hodnoty záporné. Jde tedy čistě o matematiku, takže chceme-li předstírat, že kladný smysl růstu úhlu beta je směrem vpravo od svorkového napětí, pak také musíme změnit znamenko u momentové rovnice. Tak toto někdy prezentuje i zahraniční literatura, takže by nás to nemělo zaskočit. V každém případě je to jen konvence, nic víc v tom nehledejte. Graficky pak naše momentová rovnice vypadá následovně. Modrá křivka reprezentuje moment odbuzení, červená křivka ten reluktanční. Výsledný moment je pak dán jejich součtem a vykreslujeme ho černou barvou. No video. do ruky s nám dostal šikovný nástroj pro výpočet vlivu přibuzení nebo odbuzení, případně zvětšení či zmenšení magnetické vyniklosti rotoru. Dokonce tak můžeme snadno demonstrovat i extrémní změny v geometrii rotoru. Třeba takové, kdy je reaktance příčné osy větší než reaktance osy podélné. Při rychlém srovnání charakteristik pak můžeme odhalit podobné rysy chování napříč různými typy synchronních strojů. Pro první příklad nemusíme chodit daleko. Vzpomeňme na elektricky buzený stroj s hladkým rotorem. Ten má díky konstantní vzduchové mezeře momentovou charakteristiku stejnou jako motor s povrchovými magnety. A protože jsme elektricky buzené stroje probrali už dostatečně, další část videa budeme věnovat zejména jejich permanentními magnety buzeným protějškům. Nakousli jsme tu stroj z magnety na povrchu rotoru. Jeho předností je vysoká hustota výkonu, účinnost i účinník. Matka příroda se tu ale chová spíše jako macecha, která nám zadarmo rozhodně nic nedá. Proto výhody, které jsme u nich tak obdivovali, platí nejlépe v oblasti konstantního momentu trakční charakteristiky. V oblasti odbuzování pak značná část dostupného proudu musí být využita k potlačení pole silných magnetů na rotoru. Vznikají tak vyšší džhulové ztráty a s klesajícím momentem klesá i účinnost. Řeče především o proudu, který se nepodílí na tvorbě momentu, tedy proudu ID. Situace se dá částečně zachránit vnořením magnetů pod povrch rotoru. Vzroste tím jeho magnetická vyniklost a vznikne reluktanční moment, který udržuje vyšší účinnost i při vyšších otáčkách stroje. S ohledem na poměrně nestabilní ceny a politicky náchylnou dostupnost permanentních magnetů ze vzácných zemin, byla v poslední době věnována značná pozornost také synchronním reluktančním motorům. Jejich předností je jednoduchá konstrukce a relativně vysoká účinnost. V jejich momentové charakteristice najdeme jen reluktanční moment, nic víc. A není divu, rotor prostě vlastní zdroj magnetického pole nemá. Zásadní nevýhodou je ale nízký účinník. Vidět to můžeme buď ve fázorovém diagramu, nebo v této rovnici. A ano, chce po nás maximalizovat magnetickou vyniklost rotoru. Jinými slovy, stůj co stůj, musíme maximálně potlačit indukčnost osy Q. No jo, ale jak to udělat? Magnetický tok v příčné ose sice prostupuje velkým množstvím vzduchových mezer, které ji potlačují a zároveň tím snižují indukčnost LQ. Je to ale dostatečné? No asi ne, když to řešíme. Bude to možná vypadat jako vytloukání klínu klínem, ale použijeme magnety. Nemusí být nějak zvlášť silné, takže stačí běžné feritové magnety, jejichž dostupnost na trhu je relativně stabilní. Do rotoru je umístíme tak, aby svojí orientací působili proti toku osy Q. Třeba takto. No a na fázorovém diagramu si teď všimněte, s jakou elegancí nám růst účinníků zajišťují. Jako side effect navíc do momentové charakteristiky přidávají další složku. Tu odbuzení Větší část momentu však pochází od proměné reluktance a jejich otáčkový rozsah je proto zase o něco větší, než umožňoval předchozí motor s vnořenými magnety. Nejspíš jste si všimli, že už dávno neřešíme reluktanční stroj, a máte pravdu. Jde o synchronní reluktanční stroj asistovaný permanentními magnety. Tak jaký je rozdíl mezi tímto strojem a strojem s vnořenými magnety? Hmm, dobrá otázka. Pokud větší část momentu pochází od permanentních magnetů, Mluvíme o takzvaných IPMSM. Pokud je naopak dominantní reluktanční moment, motor nese nálepku reluktanční motor asistovaný permanentními magnety. Stále v tom nemáte jasno? Pak se podívejte na následující grafiku, možná z ní získáte trochu plastičtější představu. Novida Video se chýlí ke svému konci a mě zbývá už jen se s vámi rozloučit a těšit se na další pokračování.